Ahoj, mám tu pro vás ukázku další exkluzivní kolekce stavebnice Banbao. Tentokrát budou mít radost všechny holčičky, protože tu mám kolekci s názvem Trendy City. Tato kolekce se skládá z 10 krásně barevných stavebnic a postavit si můžete například dům snů s bazénem, koncertní pódium, stánek s květinami a nebo zábavní park s otočným ruským kolem. Dům snů je dvoupatrový dům, který je složen z 405 dílků. Před domem se nachází bazén s lehátkem a slunečníkem. Uvnitř domu potom najdete ložnici, obývací pokoj, malířský ateliér a také místnost pro hraní na klavír. Dále tu máme koncertní pódium. Hlavní dominantou tvoří otočné pódium s bubeníkem a jeho aparaturou. V levé části sedí hráčka na klavír, společně tato dvojice doprovází zpěvačku. A stejně jako na opravdovém koncertě je i tady přítomno posezení pro diváky, kteří si zpříjemňují hudební zážitek popíjením lahodné limonády. Pokud dostanete chuť na ledové osvěžení, navštivte tento kamion se zmrzlinou. Má otevírací nákladní prostor. Uvnitř má paní prodavačka dostatek zmrzliny pro všechny mlsné jazyčky. Zkrášlit se můžete v salonu krásy, kde budete nadšeni z řady malých detailních doplňků. Děti si pak zamilují zábavný park s ruským otočným kolem a také s funkční houpačkou. Kolekce Trendy City je určena pro dívky od 4 do 5 let. Nadchne vás detailním propracováním, spoustou funkčních otočných částí a také celou řadou malých doplňků. Produkty z této kolekce si můžete prohlédnout ve 3D zobrazení, pokud si stáhnete do svých mobilních telefonů aplikaci Banbao katalog. Děkuji vám za pozornost a u dalších výrobků z kolekce Banbao se budu těšit zase. Ahoj!